živá kapra. Kapr to nebude. Kapr to nebude. Nebuď to karásek a nebo normální. Tak, pracující inteligence. Mluvíš o sobě? Na téma pracující inteligence se mi nejvíc líbil ten malý krpaty, jak se jmenuje. Herec, Roman z Kamene? z Kamene. Jak říká tomu žádný baron, ne, takový prapor. Žádného nakladatelství nenastoupíte. Teprve tolik poznáte, co to je tvrdá dělnická práce. Já mám doma albertácku. Mám dobrou árku doma, ale A mandalík. Nebo velký karas. Karas. ale modletice. Ne, karásek, ale pěkný karásek. Karas. Už je to zla. Dá záběr. Chceš ho vidět? Když já se to tady poblátím, ty vole. To je kapřík. Tyčku, ty bude za 300 si... No, to už je pěkný karas. Ale karásek.